kupsi raketu, kupsi raketu. Let's spill the tea. Dobré párno, moje nejmilejší. Ještě než začneme, musím vás upozornit, že už jsem tohle fakt hodně dlouho nedělal. Ale odpověď na název videa je... Dneska. Top 10 anime plot twists of all time. Každopádně ještě než s tou creepypastou začnem, chci vás upozornit na to, že od 20. do 22. září 2019 se bude konat CreepyCon 2019, na kterém budu tam číst creepypasty a budu tam mít vlastně prezentaci, ve které rozlouskneme nějakou záhadu. Zatím nebudu prozrazovat jakou, ale máte se na co těšit. Druhou věcí je, že se v srpnu chystám vydat Creepypasty 32. Pro ty z vás, kteří neví, tak vám tady vyhodím celý seznam videí Creepypast. Je to taková moje legendární série, která teďkon asi rok a půl přestala běžet. Vždycky udělám video, do kterého nacpu třeba 3 Creepypasty. A je to prakticky to, na čem jsem se proslavil a pak jsem se na to vykašlal, takže to je docela smutný. Dneska se chystám do toho nasednout zase zpátky. Čtení creepypasty jako ježdění na kole, ale musím nakrmit svoje děti. A tím myslím vás. Ještě je důležitý říct k těm creepypastám 32, že se na nich můžete podílet. Ať už jsi překladatel, nebo píšeš svoje vlastní creepypasty, nebo máš třeba nějaký tip na creepypastu, kterou bys si chtěl, abych přečetl, chci, abyste mi tohleto všechno posílali na můj Facebook a na můj Instagram Meetsamik. Dlouho jsem se tam nepodíval, bude vaše příležitost. Plus ještě očekávejte video se zbytkem CreepyCon týmu tenhle ten týden, komu to vyšlo z pusy. Je to takovej letnější, uvolněnější režim, nemůžeme pořád mluvit o druhý světový válce. Creepypasta je z knížky 13 děsivých těstovin od Marka Veverky. Birke teďkon natáčel creepypastu, kterou jsem do toho vlastně napsal. Má skoro 40 minut, takže jsem sám na sebe pyšnej, že se mi to povedlo napsat něco tak dlouhýho. Ta, do které se vrhneme dnes, se jmenuje Má rád soju. Marka jsem poznala ve svých 21. Jednalo se o mladého pohledného muže, který se mi hned zalíbil. První rok jsme byli přátelé, následující 2 léta se zbližovali, a přesně 5 let od doby, kdy jsme se poprvé potkali, mě požádal o ruku. Neměla jsem na výběr. Bláznivě jsem ho milovala a navíc jsem se chtěla usadit a založit rodinu. Měla jsem na to nejvyšší čas. Řekl mi, ať se k němu nastěhuji, a já s nadšením přijala. Zabralo to pár týdnů, ale celkem rychle jsem se zabydlala. Naučila jsem se, že večeři musím stihnout připravit dřív, než se vrátí z práce, a jídlo se podává až poté, co si nachystá věci na následující den. Jedli jsme spolu a dlouze si povídali. Poté odešel k počítači a já mila nádobí. Jakmile bylo vše čisté, nalila jsem mu vrchovatou sklenici sojového mléka, které měl tak rád, a donesla mu ji. Poděkoval a usmál se tím krásným úsměvem. Spát chodil později než já. Pokaždé jsem ale cítila jeho teplé tělo, když se ke mně přitulil. Tyto dny byly na nejvýš příjemné. Asi měsíc po mém nastěhování jsem se rozhodla, že noc výjimečně probdím s ním. Byl rád a ochotně mi vysvětloval, co vlastně každý večer dělá. Nic z toho jsem nemohla pochopit, tudíž to nakonec skončilo tak, že jsem jen vedle něj seděla a četla knihu. Chvíli potom, co jsem zívla, prohlásil, že je hotov a můžeme tedy zamířit do ložnice. Souhlasila jsem a vydala se do koupelny, kde jsem si vyčistila zuby a udělala vše, co od nás večerní hygiena očekává. Když jsem šla do postele, už tam na mě čekal. Marku, ty jsi neumyl zuby? Zeptal jsem se s předstíraným výrazem naštvané matky. Ne. Večer si zuby nečistím. Odpověděl a ani se na mě nepodíval. Cože? Tahle odpověď mě překvapila. Jeho chrup je v perfektním stavu. Vůbec by mě nenapadlo, že zanedbává jeho péči. To jsi z toho nevšimla? Zvednul hlavu a usmál se. Nikdy jsem se u tebe nemyl. Když jsme ještě chodili k nám, řešili jsme trochu jiné věci. Zasmála jsem se. Chvilku jsme si ještě povídali, ale bylo už pozdě. Řekli jsme se dobrou noc a otočili se k sobě zády. Život pokračoval dál. Občas jsem si vzpomněla na jeho zvláštní zvyky a přemítala nad tím, jak své zuby udržuje tak bílé, když si je drhne jen jednou denně. Že by černá magie? Zeptala jsem se jednou sama sebe ve chvíli, kdy jsem umývala nádobí.
Zasmála jsem se té myšlence, ale úsměv mi zvadnul, když jsem si uvědomila, že nám došlo sojové mléko. Sakra. Proceděla jsem skrz zaťaté zuby. Rychle jsem domila zbytek nádobí a šla se podívat do spižírny, zda v ní přece něco nenajdu. Měla jsem štěstí. Vzadu, skoro až u stěny, ležela poslední plechovka sojového mléka. Vytáhla jsem ji a zkontrolovala datum spotřeby. Oddychla jsem si. Ještě neprošla. Rychle jsem se vrátila do kuchyně a přelala obsah do sklenice. Na okamžik jsem se ohlédla, abych zkontrolovala čas na hodinách, přičemž se mi zdálo, že jsem periferním viděním zahlédla, jak do sklenice sklouzlo i nějaké nazelenalé semínko. Zašmátrala jsem v ní pro jistotu lžičkou. Nic jsem ale nenašla. A tak jsem spěchala za Markem, který mě uvítal spokojeným úsměvem. Už jsem si myslel, že dnes moučník nedostanu. Ale prosím tě, jen mě zdržela ta kopa nádobí, řekla jsem a postavila před něj vrchovatou sklenici. Kdybys poprosila, klidně ti pomůžu, odvětil se zamračeným výrazem a lokl si. Není třeba, usmála jsem se, políbila ho a šla si lehnout. Než jsem usla, slyšela jsem ho párkrát zakašlat a zanadávat. V tom mléku pravděpodobně vážně něco plavalo. Už budu kupovat jen krabicové, pomyslela jsem si, než jsem upadla do hlubokého spánku. Ráno jsem se probudila a zděsila se. Marek ležel vedle mě, v obličeji úplně rudý, povlečení pod ním zcela propocené. Sáhla jsem mu na čelo a rychle ucukla. Tak horký, špitla jsem. Zavolala jsem do jeho práce a omluvila ho. Poté jsem připravila vše, co nemocný potřebuje a celý den se o něj starala. Měla jsem strach. S tak vysokou horečkou jsem se ještě nesetkala. Bojoval s ním 5 dní. Pak už jsem ho ale doma neudržela a on si zašel k lékaři, který mu řekl, že je v pořádku. A tak se Marek i přes mé nesouhlasné mručení vrátil zpět do práce. O tom, že se mu zhoršila cukrovka, mi neřekl ani slovo. Přesto jsem ho jakoby podvědomě víc kontrolovala. Všimla jsem si, že jeho zuby žloutnou a přikládala to za vinu špatné stravě. Změnila jsem trochu jídelníček a už jsem nikdy nekoupila sojové mléko v plechovce. Trvalo měsíc, než mi došlo, že se jeho chrup pomalu, ale jistě zhoršuje. Každé ráno se na mě zubil bělostným úsměvem. K večeru však jeho zuby tak nějak zežloutly a vypadaly neudržovaně. A pak jsem mu jednou večer podávala sklenici mléka a když mi s úsměvem děkoval, všimla jsem si, že jeho sklovina získala lehce nazelenalou barvu. Zkoušela jsem ho přemluvit, ať se zajde k zubaři, ale veškerou mou snahu odmítal mávnutím ruky. Kéž bych věděla, co se s ním děje. Kéž bych věděla to, co vím teď. Ano, ano, vstávej, pro boha živého, vstávej. Někdo se mnou cloumal. Co potřebuješ? Zamumlala jsem v polospánku a přetočila se na druhý bok. No tak, probuď se, něco se děje. Naléhal hlas dál. Pomalu jsem otevřela oči a rozhlédla se kolem. Nejdřív jsem viděla jen naprostou tmu. V dalším momentu jsem už ale křičela strachy. Přímo přede mnou se vznášel zářící úsměv. Zděšeně jsem se odkopala na druhou stranu postele, dál od té věci. Už jsem byla naprosto vzhůru a nespustila z toho oči. Vypadalo to jako lidské zuby, až na to, že zeleně svítily. Zhluboka jsem dýchala. Ne, neboj se, to jsem já. Co seš sakra zač? Zakřičela jsem směrem k té věci a rukama hledala nějakou zbraň. Nenahmatala jsem však nic než přikrývky. Marek, tvůj manžel. Něco se mnou děje, ano. Nemůžu se přestat usmívat. Jeho hlas zněl plačtivě. Přesto mě stále ozařovala tlumená záře toho úsměvu. Marku? Vychoktala jsem. Ano, jsem to já. Nevíš, co se mi může dít? Moje oči si už přivykly tmě. A tak jsem rozpoznala jeho temnou siluetu klečící vedle postele.
Stále trochu otřesená jsem vstala a rozsvítila. Doopravdy to byl on. Usmíval se. V očích se mu ale značila beznaděj. Marku, vydechla jsem. Probděli jsme spolu noc a hned ráno jsem ho zavezla k doktorovi. V tu dobu už se naštěstí neusmíval, nicméně jeho zuby stále svítily a my mohli jen doufat, že nám lékař pomůže. Nervózně jsme seděli v čekárně, dokud si nás doktor nezavolal. Hlavou se nám honila spousta variant, přesto nás jeho reakce překvapila. Hrál jste si s chemickým světlem, pane? Snažíte se ze mě udělat blbce? Zeptal se chladně poté, co Markovi provedl zběžnou prohlídku. Ne, to bych si nikdy nedovolil. Nechte mě to vysvětlit. I když vlastně nevím, co se mi to děje. Začal můj manžel zahanbeně objasňovat situaci, lékař ho ale přerušil. Mladý pane, místo těch žertů byste se měl raději soustředit na svou cukrovku. Zanedbáváte kontroly a to se vám vymstilo. Je mi líto, ale vyskytly se u vás komplikace. Diabetická neuropatie, abych byl přesný. Zděsila jsem se. Jak dlouho už na pravidelné prohlídky nechodíme? Co to znamená? Hlesl Marek. Znamená to poškození funkčnosti vašich nervů a vnímání bolesti. Především v oblasti vašich chodidel. Sebemenší úraz může vést v takovém případě k amputaci nohy. Marek zesinal. Já jen stála u dveří, naprosto zhnusena lékařovým přístupem. Po chvilce ticha se doktor zeptal. Máte dnes v 5 hodin odpoledne čas? Ano, mám. Proč? Odpověděl potichu můj manžel. V 5 hodin se tedy hlaste na recepci. Nebojte se, jen vám amputujeme pár prstů u nohou. Raději do té doby nějak důkladně nestudujte. S těmito slovy lékař odešel a nás nechal otupile stát na místě. Taková drzost. Proseděla jsem mezi zuby. Pohled upřený na zavřené dveře. Marek se na mě jen smutně podíval a já věděla, že v duchu počítá, kolik volných hodin mu ještě zbývá. Nechci teď nějak jako extra rušit ten příběh? Já osobně třeba absolutně nerozumím tomu, jak cukrovka funguje, takže si o tom pak něco asi přečtu. Je to šílený, no, jako co v takový moment uděláte, jako budete si ty prsty na nohou užívat, nebo se na ně radši nebudete dívat, aby vám nechyběly, já fakt jako nevím, je to hrozná situace, do které se asi nikdo nechce jako dostat, ale pak třeba přijít o celou tu nohu, to už je horší. S úderem páté jsme stáli u recepce a čekali na příchod toho drzého doktora. Marek za celou dobu nepronesl jediné slovo. Děsil ho nejen ten podivně zářící chrup, ale i blížící se amputace. Když lékař konečně dorazil, vrhla jsem na něj nevrlý pohled. Dělal, že si mě nevšiml a odvedl si Marka se sebou. Nasledovala jsem je a posadila se na lavičku vedle dveří, do kterých zašli. Bílé nemocniční stěny mi připomínaly mléko a já se propadla do vzpomínek na počátek našeho společného soužití. Chyběly mi ty bezstarostné časy. Kdo ví, co s námi bude teď? Nechala jsem své myšlenky plynout a čekala na konec operace. Netrvalo to ani 10 minut a ze dveří vedle mě se vyřítila sestřička. Ve spěchu se rozhlédla a když mě spatřila, začala překotně mluvit. Vy jste manželka toho muže, kterému teď doktor amputuje prsty u nohou? Ano, to jsem já. Děje se něco? Zeptala jsem se nervózně. Patrně nic vážného. Nicméně, pojďte prosím rychle se mnou. Zvedla jsem se a spěchala za ní. Ocitla jsem se v bílém pokoji s jedním malým okénkem a křeslem uprostřed. Ležel na něm Marek. Vypadal, že spí. Vedle něj stál se zamračeným výrazem lékař. Co se stalo? Zeptala jsem se přiškrceným hlasem. To bych také rád věděl, mladá paní. Podíval se na mě a já v jeho očích viděla zmatek. Původně jsem ten jeho zářivý chrup považoval za podvod, jenže jakmile jsem amputoval zasaženou část chodidla, naskytl se mi pohled na... No. Vypadá to, že všechny kosti v jeho těle zezelenaly. Nevěděla jsem, co říct. Chcete mi tvrdit, že má zelenou kostru? Je z něj snad nějaká příšera? Než jsem se na cokoliv vzmohla,
Sestra nás křehkým hlasem upozornila, že s pacientem není něco v pořádku. Oba jsme se na Marka podívali. Nejdřív jsem se ničeho nevšimla. Ležel v klidu, s tím specifickým výrazem, který má, jen když spí. Až po chvíli jsem se zadívala na jeho obvázané prsty u nohou a všimla jsem si, že skrz vrstvu obinadla prosakuje zelená kapalina. Zase zelená. Začínám tu barvu nenávidět. Na zemi se už vytvořila pěkná loužička, ze které se lehce vznášela pára. Doktor zaklel a šel hledat nějaký hadr, kterým by jí setřel. Nezvládl ani dva kroky a zavrávoral. Chytnul se blízké skřínky a řekl sestře, že ať už se jedná o jakoukoliv substanci, jsou její výpady pravděpodobně omamné. Sestra přikývla a vydala se ke mně. Bylo vidět, jak jí víčka těžknou. Já sama se nijak unaveně necítila, nechala jsem se však vyvést z místnosti. Opět jsem se posadila na lavičku a otevřenými dveřmi sledovala dění uvnitř. Doktor si zakrýval obličej kapesníkem a hrabal se v šuplících. Na zem stále, až zarážející rychlostí, kapala ona podivná látka. Jenom za tu chvilku, než mě sestra vyvedla, se louže na zemi zdvojnásobila. Pro boha, co to je? Blesklo mi hlavou. Teprve teď jsem si uvědomila, že ta tekutina příštěla přímo z Markova těla. Není v nebezpečí? Rychle jsem se podívala na jeho obličej. Stále ten klidný výraz, ale něco se změnilo. Chvíli trvalo, než mi to došlo. Měl propadlé tváře. A nejen to. I zadní část jeho hlavy, jako by ztratila oporu a uvolněná kůže se nyní rozpínala po křesle. Můj obličej strnul a celé tělo s ním. Jediné, na co jsem se zmohla, bylo dál sledovat změny na těle svého manžela. Všimla jsem si, jak jeho ramena pomalu propadávají do lůžka. Markovi dlaně připomínaly vyfouklé balónky. Vyfouklé balónky. V tu chvíli mi to došlo. Jestliže jeho kostra zezelenala, je možné, že to, co z něj teď vytéká, je... Nevěděla jsem, zda je něco takového vůbec možné, ale rozhodně jsem neměla chuť to dál řešit. Odvrátila jsem se od toho strašného výjevu a zašpinila podlahu svým dnešním obědem. Trhaně jsem dýchala a v očích měla hrůzu. Prosím Bože, pokud tam někde jsi, zařiď, že až se podívám zpátky, bude vše v pořádku. Zhluboka jsem se nadechla a otočila se. Naskytl se mi neuvěřitelný pohled. Na křesle uprostřed místnosti leželo něco, co dříve býval můj manžel. Jeho tělo ztratilo veškerou oporu a tak vypadalo doslova groteskně. Markovi ruce jen splihle ležely podal břicha, které mi připomínalo pořádně vycpaný polštář. Nohy dopadly stejně jako ruce, tedy až na chodidla, která byla ohnutá jak srolovaný časopis. Podlahu zcela pokrývala zelená substance a doktor se sestrou seděli na nábytku, oči přimhouřené důsledkem omračujícího plynu. Asi 5 sekund se nic nedělo, když tu se ona tekutina začala slévat k sobě. Už nepřipomínala kapalinu, spíš na půl stuhlé želé. Pomalu se formovala a já dokázala jen sedět a pozorovat ji. Trvalo chvíli, než jsem rozeznala základní rysy. Ta věc vypadala jako kostra kočky. Velké, s dlouhým ostrým ocasem. V místnosti se zablýskalo a žárovka zhasla. Sestra začala křičet. V nastalé tmě jsem mohla jen tušit, co se uvnitř děje. Seděla jsem stuhle na lavičce a zírala do tmy. Po chvilce jsem uslyšela žuchnutí. To sestra se skočila z nábytku a rozběhla se ke dveřím. Zhluboka dýchala. Viděla jsem její siluetu, jak se blíží. Než se ale dostala do poloviny místnosti, narazil do ní jakýsi černý stín a odhodil ji ke stěně. Moje oči si přivykaly temnotě. Nervózně jsem si hryzala rty. Můj svět se zmenšil na jeden jediný pokoj, ve kterém... Temný stín opět přeletěl přes místnost. Přistál na sestře, která začala šíleně ječet. Křupnutí.
ticho. Zvuk tekoucí kapaliny. Už dávno jsem rozeznala, co to uvnitř řádí. Ano. Mělo to kočičí tělo. Ale hlava byla krysí, s kostěnýma dlouhýma špičatýma ušima. Z páteře toho tvora navíc vyrůstaly tři páry jakoby pavoučích nohou, jimiž škubal maso z krku nebohé sestřičky. Už jsem to dál nemohla snášet. Zvedla jsem se a začala utíkat. Nejsem si úplně jistá, jak jsem se dostala z nemocnice. Svět jsem začala opětovně vnímat, až když jsem se opírala o zamčené dveře našeho bytu. Co se to tam stalo? Co se stalo s Markem? Myšlenky mi zmateně vířily hlavou a já si nebyla jistá ničím. Po pár minutách jsem se přinutila zvednout a zamířila do obývacího pokoje. Posadila jsem se na pohovku a zírala před sebe. Pomalu jsem si vše rekapitulovala. Včera v noci mě můj manžel probudil. Nemohl se přestat usmívat a jeho zuby zeleně svítily. Ráno jsme jeli za doktorem. Ten se nám vysmál a řekl, že s Markovou cukrovkou nastaly komplikace a že mu musí amputovat prsty. A pak? Hlas se mi zadrhl. Z Marka vytekla jeho zelená kostra a z ní se stvořilo cosi. Ne, to zní až moc šíleně. Musela jsem se někde něčeho nadýchat nebo nevědomky spolknout nějaký prášek. Přeci se... Oči se mi zalily slzami. Ne, nechápu proč. Hlesla jsem potichu mezi vzliky. Brečela jsem dlouho. Když jsem se konečně uklidnila, hodiny hlásily 7:30 večer. Mlčky jsem se zvedla a vydala si do kuchyně pro něco k snědku. V lednici jsem si všimla krabice se sojovým mlékem. Chvíli jsem na ní zírala, nakonec jsem však lednice zabouchla. V hlavě se mi promítaly poslední měsíce mého života. Kartonová krabice jakoby znovu nastartovala mou mysl. Potřebovala jsem tu záhadu rozluštit. Proč Markovi zezelenal chrup? Ne, nešlo jen o chrup. Byla to celá kostra. Zuby šly jen jako jediné vidět. Myšlenky po chvíli začaly měnit svůj směr, tak jsem z lednice vyndala krabici sojového nápoje a začala jí studovat. Na zadní straně obalu jsem našla obrázek semínek v luscích. Tak nějak mimoděk jsem si vzpomněla na večer, když jsem Markovi nalila sojové mléko z plechovky. Měla jsem tehdy pocit, že do sklenice vplulo i cosi zeleného. Když nad tím teď přemýšlím, den na to dostal tu šílenou horečku. A po pár měsících se mu začal kazit chrup. Třeba to zelené cosi nebylo semínko, ale vajíčko. Co když Marek vypil zárodek nějakého organismu, který nakonec způsobil jeho smrt? Zvedl se mi žaludek. Potřebovala jsem na někoho svalit vinu, abych nemusela nenávidět sebe. Ano, určitě to bylo takhle. Marek jednoduše pozřel jakéhosi živočicha, co má rád soju. Dalo se to vůbec nějak zastavit? Mohl se můj muž zachránit? Třeba kdyby dodržoval pravidla hygieny? Představila jsem si jeho tvář. Jeho úsměv. Ten však z nenadání ztratil veškerou něhu a stal se z něj onen šílený zelený šklep. Otřásla jsem se. Co donutilo jeho obličej strnout zrovna v úsměvu? Dle mého existovalo jen jediné vysvětlení. Ta věc. Cítila, že vyhrála a tak se nám chtěla vysmát. Zrak mi padl na sojové mléko a mé tělo naplnila zlost. Popadla jsem krabici, vyběhla s ní na balkón a hodila jí dolů. Sledovala jsem, jak rychle padá k zemi a zlověstně se pousmála, jakmile si její obsah po dopadu rozprskl na všechny strany. Chvíli jsem tam ještě stála a sledovala pomalu se zvětšující louži, která mi bolestně připomínala nedávno prožitý horor. Už jsem se chtěla otočit a zajít zpět do bytu, když jsem si všimla, že se jedno z nedalekých křoví zatřáslo. Velmi pomalu z něj vylezla kočka. Samozřejmě, že ne, jen takhle dajaká. Z páteře jí vyrůstaly tři páry pavoučích nohou. Pohledla na mě těmi prázdnými očními důlky.
Někde vzadu jsem v nich snad zahlédla zelený záblesk. Zašla jsem dovnitř. Doufala jsem, že jsem jen přišla naposledy vysmát. Nebylo tomu tak. OK, ještě jednou díky Markovi za tuhle knížku a chci poděkovat i Barboře Šalandové. Pokud se nemenuješ Barbora Šalandová, tak se omlouvám, že jsem nějak zkomolil, ale v té knížce to tak myslím psali. Za to, že napsala tuhle creepypastu. Celou dobu jsem přemýšlel nad jednou jedinou věcí, a to na ten Marek, v tom příběhu je Marek Veverka. A pak ještě na druhou věcí, a to hlavně, jak tam popisovali, že bydlej spolu, tak jsem přemýšlel nad tím, co budu dělat, až budu bydlet na koleji. Tady v té kuchyni už nebudu dlouho, dámy a pánové. Dřív nebo později jsem vám to oznámit musel, poslední creepypasty tady ještě natočím, ale pak se přesouvám. Každá kuchyně jednou musí zemřít, každá kuchyně jednou musí zmizet. Je to pro mě dost emocionální. Ale v creepypastách 32 se s touhle kuchyní dost možná rozloučíme. Jenom ať nečekáte, že prostě kuchyně je navždy, protože nic není navždy. A to už tady natáčím od nějakého roku 2013, vlastně 2011, když vezmu svůj starý kanál, Excru. Předtím, jak jsem mluvil o té cukrovce, celkově mě napadlo se nějak jako vcítit do té hlavní hrdinky a přemýšlet nad tím, co bych dělal v její situaci já. Ten příběh byl super, přišlo mi, že je hodně ambiciózní a takovej sci-fi, že jsem si u toho vzpomněl i na Stranger Things. Myslím si, že kdyby byla ta pasta delší, tak se tam dalo trošku víc věnovat některým věcem. Třeba nějakým způsobem zmínit, kde se vzalo to vajíčko toho organismu, nebo proč zrovna soja. Mohl tam do toho být zapletený nějaký výzkum, spíš než třeba ta rekapitulace, tak se to dalo třeba nahradit něčím takovým, že něco vyhrabe, něco přečte, něco najde. Myslím si, že té atmosféře by to neubralo, spíš naopak. Takže pište mi na Facebook, pište mi na Instagram, počekujte moje repíky. Vidíme se na Creepyconu, všichni, co máte zájem, můžeme pokecat, dáme podpisy, fotečky. A hlavně přijďte na moji přednášku, protože tam budu číst creepypasty, se kterýma si dám práci. A budu tam mít prezentaci, která bude taková trošku uvolněnější a trošku taková okecávací. Bude třetí díl Děsivých těstovin. Ve třetím díle pravděpodobně nebudu, protože jsem furt nic nenapsal. Každopádně chystám se zase nějakou creepypastu napsat a sám jako vydat jako takovou premiéru na svém kanálu, tak jako to bylo třeba s Ďábelskou hutí. Tady máte založená na opravdovém místě v Liberci. Rest in peace kuchyně. Příště se ještě trošku zabrečíme, tohle je takový jenom, abyste se na to připravili psychicky. Jo, a ještě mi do komentářů prosím zmiňte, co máte nejradši od H.P. Lovecrafta. Nechte se překvapit, proč se ptám. Ještě mi poraďte nějaký dobrý seriál, ať vím, čím můžu ztrácet čas v létě, ty vole. Nenarodil jsem se dneska, ne, nejsem no jak zdebila. Letos mi vychází deska, pak už nenajdeš mě v civile. Nenarodil jsem se jak šlechta.